Oui, ça, c'est où d'appuyons nous y chauvidam, où se divana hevodan, sene suemu muike vaedin, budun zikat, hevodan mi a dovescu visibilan sue, e got numat. It is a great service. Nah, to has a good day. That's sudden, huh? To je update. Můžete se všimnout, že ten Haywarden má hojivý kraj, nemluví, je tichý, takže jeho tichá práce je, že hej, vždycky na ten třídu a jeho zbýv. Toto masku je Tom Heinegger a chce se pomstit Haywardenovi. Prostě udělá takovou malou ponci zkrátit. A Tom se rych zbrázil, že už bude Haywarden na furt, ale musí si zjít jméno. Jméno je Tom, ale tři mi už je trošku jiný. Tím pádem Haywarden a dále zabíjí jiných dolech. I městech, bohužel ten film, je skvělý, myslím, že udělá nějaký, ale pokud jste ten film viděli, tak ale prosím, mi bylo nějaký spojený na tenhle ten film. A, ok, jo no, teď ta scéna je moc lepší, protože ty kyly, ten Haywarden prostě, jak to má tu žensku, tak má kupatu, má kupáč, má hodí do toho a prostě puká, udělal jsme jdu a vás zůstává nahoře, to je opatě. Ne, to zůstává do kumbáči, jsem si utočil. No, tady jsme vidět krásně Toma a je voda. Ten Tom je tak šílený, že furt ho vidí a je to jeho stín, to je voda. No, a je voda se za kumbáč, protože ho hodí, jo. Tady se ukáže ten hod. Co se stalo po té ceně, jak to hodil, tak on to hodil na auto a na té autě sklo, takže to hodil přímo to sklo, aby ty starší lidi, ty se zblíží tomu důvodu, ve kterých zemřel Haywarden. A ten důl končí tam, kde to byl zasypaný. Takže to je nějaký novější tunel. A teď jí tam furt chodí. Takže nevím, proč musí furt chodit, ale... Hej, je to je chyba, no. Hej, Warna, už ho vidím, jak... Už jde podeš oběť. On mě si s tím kompáčem ukáže, že... Ty, jo, on nesekne kolem k sobě, on tím kompáčem ukáže na tebe. A potom tě zabije. Takže takhle je ok, že ty za to můžeš, ty za moji smrt můžeš a zbiju tě. Tak to by se nezachránili a vy jste vytvořili, jo. Potom hej, od nás se bere jako to, že hej, jako vy jste nezachránili, tak to je na to, viď, to je jednoduchý. Ano, to je opravdu teprve. Jestli proč se vidí Haywarden, ale to vidí ten Tom. Takže tím pádem oni vidí doma Haywarden, takže ale jak je tam ten smysl v tom, že si je živej a nebo ani. No, a boty. A dešky, jo. Ale se nějaký, ale toto nemají ukázaný. Jsou scény po tady tom. Scény po postelí. Kleci. Morvaj, jo. Ten kop. A když to je jenom kopne, myslím, to je hezky. Může by no je udělat na, te, na můj krajový ten hru. Jestli by to nedokázal. Že by se za jeho vodna a to, co mu pojede. Tak to jsem už říkal, že tím kumbáčům ukáže na to člověka, který to zase vinil za
hodnou smrt. A jsem to viděl za hodná smrt, jako někdo udělal, ale je hodný ví, kdo to byl. Takže tam neví, ale vždycky ten ukáže toho člověka a potom čistotního. A on to nevidět, vždycky neví, ale je hodný. Ano. Další cena byla z nákupu, a to už naháně u ženskou, a to se tam se na ženskou. Ta ženská je od toho šéfa, ale je to já, nevím. Ale je to zajímavé iPhone, doporučuji taky. A je to moc skvělý a hodně. To je chata toho Hejovodna, myslím, že bývá. Jak jsem řešil, tak to tam je. Tam to bude jdělo na to, ale takže ej, někde v městě, tak tam utočil Hejovodan. Ty lidi, jsou už prostě něco, že řekl, ok, prostě uvaží, takže vajte, který bude. Teď si řekl Jason nebo jí pár 13, jo? Což je... Ale za několik měsíců, za několik, no, měsíců. Ne měsíců, jak se mu říká. Měsíc, co měsíců, že jo, ne týdne. Týdny to jsou jeden nebo druhý, jeden týden nebo jeden. Takže měsíc, za několik měsíců, hej, voden, prostě, ne, Jason to má velký transfer a hej, voda to má disk na Valentín. Nevím, jak je to u toho Freddy Kugra, interface, když interface, tak když mě bude do toho hezky download, tak nevím, to je. Co já vím, a figuru, tak to je jenom ve snech. On těch dobrých a potom to je druhý vzají. Musím říct, že to je vhodné. No, že mi bude řek. Mac Mario zabíjí na Halloween. Jak to máme takový jako... Ty znamená, že máme těch postav, že... Jason, pane 13. Mac Mario z Halloween. No, já jen myslím, že už byl, viď. Takže... Vajtín, to je Hey Warden, Jason, 13. Michael Myers, Halloween. A dva další. Za to bude někdo, kdo bude mít... Buď bude něco jako další hlová postava, nebo další film. Tak tím bude další hlová postava a taky musí nějaký buď to bylo nějaký vanou určitě, to je spoustu těch vanů, kteří jsou to. Kanibál, tak ten je... Tak to nevím, jak je to, jak je má, je oblíbené, ale že jsem asi oblíbené, Patrik 13. Hey Warden, já oblíbené Lightning. Myslím, že ukazuje i mapu, kde se to asi nachází. Ten druhá, to šmi. Myslím si všiml, že je volen den do sety. No a tohle je... Jiný, myslím, že tohle je jiný. No je to ze stejný film. A se o tohle je stejný film, ale... Pro... Tohle je šatník těch dělníků, no i těch... Ne dělníc, těch honíků. On si vždycky pil. Teda se už je... Zase? Víte, že ten Tom. A je Warden. Ten je Warden ví, že ten Tom... Ne, dělá dobro. Pojďte tomu, že hej, hej, Warden, no. Všichni... Ho zadí, že ho tam nechají zemřít, tak to Tom. Vezme... Jako udělá punci, že jo, za jeho Warden, že... Punci tím, jo, je Warden. A všichni zuby. No, na Lighting. Vždycky je na Lighting. Vím, co bude ještě filmu. Musí na Lighting. Ano. To je ono. Teď si s tím, co jsem říkal, že tohle je ten Tom.
Harry Potter ne jeho duši. Jo, to sice. Počítám se, počítám jakési kečupem to sice, tím, že dvě bubuňů tvého srdce dává umělý srdce. Dobře? Na to těm je přátel, on to otevřou. Vlastně je ta žence, co má ty chatě. Jo. U toho je uvodná. Tak tomu držel třeba fotky s tím detektivem, s tím polo, jo. Pak tam byla ten tvého toho srdce, jo, kartonovýho. A tam byla ta bublina, ale ta bublina ta už byla a byla tam to umění srdce. Společně s kečupem, dal se to na kafejku nebo fajšákaš, jo. Všichni co něco takový nedodává jako fajšákaš, fajšákaš, všechno možný. Prosím vás, pokud ten film uvidíte, jo, doporučuji vám to, tak uvidíte, že já, fajšákaš se a pozor, takže od Numajkeve, tak Numajkeve zase, se někde, ale ta fajšákaš ne, jo. Ta nezjedne, ta furt, jako kdyby se na tě někde bravo, jo. Zase, bá zase. A je to furt, jako mokrý. To jako nezase, to zase nejom. Fajšákaš na to poví jako barva, ale je moc tykutá. Když jste umíchali červenou bravu a dali jste to někde, tak je to jasný poznat, že to je furt tykutý, jo, že to je furt, že to nejde moc to. Poznat, že jo, je to jako hodně. Já se ještě tom. Jo, o tom. Co se bude? On vždycky s tím masu sundá, aby se nadechnul. Jo. Potom masu se už nadýchá, vždycky se sundá a vydechne. Když něco udělá, tak to dělá ten hej vodon jeho duši, že tyhle, budu se jich vydýchat, jo, tak se jich na masu, aby to vydých, jo, to co způsobil, ten tom, si nevěděl, co on udělal, ale hej vodon, si furt něco udělal. Tyhle, Uděl se u dalšího videa s Bud Spence a Tenzel. Vám jsem tu seděl dobře, aby YouTube mě nesmazal tady to video. S tím je Warden. A jo. On je 19. 40. Jako u něj se vydáš živě, co ti čus. Tomorrow is so